Drž se. A Dařek stříknul, že? Nožičkama. Spadl si. Honem, nastupuj, ho ti ujedu. No, honem. Počkej, on Dařku, jako neskákej. Opatrně, teď neskočíš na dědu. Chci skočit, víš? Výborně, to by to šlo. Stříklo ti do obličeje na pusinku? Aj, ty. Jo, co tak nenapil si, jenom stříkal, že vodička stříkala. Dědo, jak ti zase skočit? Ne, jdeme na boli, už neskočíš. Na blok a na zeskočíš. Opatrně, jo? 3, 2, něco tam tu plave. No to nevadí, to plave, no. 2, 1. Teď. Ne. Honem, bo my tam poplujeme a už neskočíš. Pozor, náš parník jede. No. Babíčku, mě to píkne do dupy. Babíčku. No počkej, tak já ti musím najít. A kde ho máš? Tam je! Babíčku! Utěkej! Na, tady máš příčku.